Pěkný den z nového spartianského studia. Vítám vás u dalšího dílu našeho podcastu Sparta Unlimited a dnešní téma se týká spartianské akademie a k tomu mám ty, řekl bych, nejpovolanější muže, a sice šéfy Strahova. Je tady Vítězslav Plavička, což je ředitel úseku spartianské mládeže. Vítejte u nás. Dobrý den, díky za pozvání. Děkuji, že jste dorazil, a stejně tak děkuji i Oldřichu Šmerdovi, což je manažer spartianské akademie. Děkuji za pozvání. Pánové, mám velkou radost, že jste si našli čas, protože si dokážu představit, že je to v létě pro vás poměrně náročný. Každopádně mám pro vás takovou rozehřívací otázku, ne že byste ji potřebovali, ale já vždycky takhle rád začínám. A sice, co vám dělá na práci v akademii tu největší radost? Pro mě je to to, že se můžu pohybovat v prostředí, který je mi blízký. Mám kolem sebe mladý lidi, ať už to je hráčský potenciál, anebo i ten trenérský a celý ten realizační tým. Tak pro mě je to asi vidět ten každodenní posun, jak na hráčích, tak ale i na tom zázemí, na všech trenérech a lidech, kteří se o tu výchovu těch hráčů starají. Takže to je asi pro mě to nejzásadnější, když vidím, že se nám daří a posouvat věci dopředu. Já mám ke Strahu jako hodně osobní vztah samozřejmě, protože se cítím být vychován Spartou, nejen jako fotbalista, ale i jako člověk. A vlastně když jsem se zamýšlel před tím, o čem si budeme povídat, a snažil jsem se vžít do vaší role, tak jsem si říkal, tyjo, to je tak nesmírně komplexní práce, ve které vlastně nastavuješ procesy na možná i desítky let dopředu. Ty výsledky leckdy nejsou vlastně znát na té každodenní bázi. A zároveň vlastně musíš neustále jako měnit, štelovat různé věci. Já jsem si tady vypsal, co podle mě možná jste. Vy jste takový vizionáři, metodici, architekti, manažeři, mentoři, rétoři možná. Tak jak vy osobně vnímáte to svoje poslání? Pokud budu mluvit za sebe, tak komplexně předávat ty moje zkušenosti, které jsem nabyl během své hráčské kariéry, později pak jako trenér, tak se teď snažím předávat vlastně těm mladým následovníkům, ať už to je hráč, anebo je to trenér. Já bych možná ještě Vítu doplnil, že Vítě nám pomáhá přinášet do akademie velký klid, rozvahu a zkušenosti nabité jak z hráčské, tak trenérské kariéry. No a když bych mluvil za sebe, tak já tu svoji roli vnímám významně v co největším pohledu do budoucna, kde bychom chtěli být, v přicházení s možná těmi největšími a nejambicioznějšími vizemi, které můžeme mít, ale pak samozřejmě taky s tou určitou cestou, jak těch vizí dosáhnout. A je taky důležité zmínit, že na to nejsme sami, ale že v akademii se snažíme pracovat jako jeden velký tým, takže ať už děláme nějaké klíčové rozhodnutí, anebo je to možná často i rozhodnutí banální, tak se snažíme vždycky zohlednit více úhlů pohledu a na těch rozhodnutích spolupracovat. Budu moc rád, když se k tomu týmu pak ještě dostaneme víc podrobně, ale chtěl bych se zeptat, jak je to vlastně početný tým, kdo všechno na tom Strahově spolupracuje vlastně na té výchově. Tak jelikož jste konstruktorem téhle nové formy akademie, tak rád si to vezmu. V absolutnu se bavíme možná o více než 100 lidech. 100 lidí je taková skupina, která se opravdu na té denní bázi stará o výchovu hráčů. Beru to opravdu od manažerů, kteří nám pomáhají a významně pomáhají řídit celou akademii, až po specialisty z různých úseků, ať už je to kondice, videoanalytici, psychologie a podobně. Takže ten tým je určitě početný a mám takový tušení, že se bude stále rozvíjet. Já si říkám, je to hodně banální otázka, ale podle mě musí zaznít a musí zaznít co nejdřív. A co je tím ultimátním cílem spartianské akademie? Tak si myslím, že z pohledu toho, o čem se vlastně skoro denně bavíme, tak je ten hlavní úkol naší práce vychovat Sparťana komplexního. Vychovat z něj dobrého sportovce, dobrého fotbalistu, ale zároveň dobrého člověka, který se bude správně chovat, ať už je to na hřišti nebo mimo hřiště. Možná jenom doplním, rád říkám, že odchovanec v základní sestavě A týmu s ukončeným středoškolským vzděláním
je nějakým naším ultimátním cílem a čím více takových hráčů se nám povede vychovat, tak tím budeme spokojenější. A myslím, Karle, ty si tím systémem spartianské mládeže prošel, takže sám s tím máš svoji zkušenost a můžeš taky k tomu co říct. Od 7 let je to velká srdcová záležitost a hrozně rád na ta léta vzpomínám, ale přece jenom vlastně zažil jsem teda Oldu, co by trenéra, ale vlastně v těch vašich funkcích už jsem u toho bohužel nebyl, jasně. Takže pro mě je to vlastně o to zajímavější si teď o tom povídat a vlastně dozvědět se i o tom, jaký kroky děláme dál. A já si říkám, že vlastně by bylo fajn vzít to fakt od těch prvních krůčků s fotbalem, kdybychom si to prošli, řekněme o těch nejmenších, tak jakou cestou se dneska můžu dostat na Spartu, co by malý klouček nebo holčička? My jsme tady v tom pro současnou sezonu, myslím, udělali významný krok kupředu. Vlastně kategorii U7 jsme trošku změnili jsme její koncept, nazvali jsme si ji nová U7, tak jak tomu teď rádi říkáme. A ten koncept je vlastně postaven na tom, že se snažíme kvalitu Sparty doručit mnohem širšímu poli dětí, ale zároveň s respektem k tomu dítěti a jeho věku. To nejzásadnější, co můžeme tomu dítěti vzít, je čas. Nechceme, aby děti v tomhletom věku cestovaly za námi na Strahov. A naopak jsme vytvořili v tuhletu chvíli 3 lokality po Praze, do kterých my budeme cestovat za těmi dětmi. Tím pádem budeme moct nabídnout kvalitu, kterou máme v našich trenérech, mnohem většímu počtu hráčů. A samozřejmě recipročně doufáme, že tím pádem budeme mít možnost dosáhnout na větší počet talentů, ze kterých potom budeme vybírat do těch dalších starších kategorií. Není to určitě jediná cesta, jak se dá do akademie dostat. Těch cest je velká spousta. Velmi dobře nám funguje scoutingové oddělení. Velmi dobře v posledních letech, a zase za to patří dík lidem v akademii, funguje Den budoucích nadějí, což je nábor, jenom jsme mu trošku změnili ten název, protože nám nábor přišel už takový moc staromódní popravdě, tak jsme našli něco jiného. Já zažil ještě ty nábory. Ten název tomu sedí. Jako je. To nevím, myslím si. Tak a ty poslední nábory už se opravdu bavíme o stovkách dětí, kteří na Strahov přijdou, a musím říct, že teďka ten poslední, který se nám povedl opravdu nejvíc, kde bylo snad víc než 300 dětí, tak to byla pro mě velká radost procházet se po hřištích, kde v jednu chvíli hrálo na 300 dětí, ať už to byly kluci nebo holky, všichni dohromady fotbal a měli chuť se identifikovat se Spartou. To pro mě vlastně bylo to nejdůležitější, že jsme viděli, že ta základna lidí, která miluje Spartu a chce se s ní nějak identifikovat, nebo vůbec mají tu odvahu práce o tu svoji pozici v klubu, je strašně široká a toho si moc vážím. Když jsem viděl těch dětí a rodičů při tom Dni budoucích nadějí, tak pro mě to bylo trošku jiné prostředí, protože jsem byl celou dobu se zvyklý pohybovat v tom profi prostředí, dospělý o fotbalu, ať už jako hráč nebo trenér. A teď, když člověk vidí tu energii toho odpoledne, kdy tam fakt je spousta dětí s entuziasmem, s tím, že si jdou zkusit zahrát a zkusit vybojovat místo ve Spartě, tak to ve mně vyvolávalo radost. Bylo to fajn. A teď, když se budeme držet téhle linky těch nejmenších, tak co je vlastně tím nejčastějším motivem, pokud máte možnost se bavit pak s těmi rodiči třeba na tom Dni budoucích nadějí, tak proč zrovna volí tu Spartu? Přiznám se, že tahle otázka by byla určitě lépe položena mým kolegům z těch nejmenších kategorií, konkrétně Honzovi Lanhausovi nebo Jardovi Vavříčkovi. Ale myslím, že častokrát je to určitá touha rodičů a nějaká jejich láska ke klubu jako takovýmu. Občas se tam určitě najde i lokalita. Současná značka Sparty je strašně silný brand a určitě ty lidi táhne. A v neposlední řadě, a v to pevně věřím, že v tom trošku více sportovním prostředí, který se přeci jenom zajímá o výchovu, tak si myslím, že jsme si vytvořili opravdu velmi dobré jméno a obecně se ví, že na Spartě se mládež dělá dobře. Je to něco, co nás těší samozřejmě, ale zároveň zavazuje k tomu, aby jsme pokračovali a snažili se dál zlepšovat. Já se ptám i proto, že vlastně když se člověk zamyslí nad potenciální konkurencí, tak to nejsou jenom další kluby, ale řekněme, že to jsou i další sporty a zároveň i můžeme říct jako nesporty nebo neaktivita, ať už je to narůstající obezita nebo obecně nějaká, řekněme, základna v Česku, tak co se týče
asi hlavně kluků, tak by se dalo říct, že ta základna spíš klesá, že? Bavili jsme se o tom s Víťou několikrát a popravdě, aby jsme byli úplně upřímní, tak si myslím, že my nejsme úplně schopni na toto odpovědět. Přece jenom pořád se bavíme o Spartě, bavíme se o výběrovém klubu, bavíme se o tom, že každý ten tým samozřejmě není nafukovací a má nějaké své kapacitní limity, takže tím, že od toho útlého věku si hráče do klubu vybíráme, tak by asi nebylo úplně fair hodnotit, jestli ten počet, to obecně ta masa grassroots fotbalu uvadá nebo naopak roste. Já osobně si myslím, že pokud bychom se bavili s těmi lidmi z toho grassroots fotbalu, tak určitě uslyšíme, že jsou tady další sporty, které jsou zajímavý, atraktivní a možná i atraktivnější v tuhle chvíli než fotbal. Ale pořád mi přijde, že fotbal má dobrý zvuk a pořád to aspoň já vnímám tak, že to řeknu velmi zlehka, že je z čeho vybírat, takže my ten pocit úplně zásadní nemáme. Na druhou stranu se určitě nepasujeme do role někoho, kdo by tohle měl jako schopnost relevantně hodnotit. To jste mi udělali radost. Já jsem měl trošku obavu, respektive mi to přišlo z toho, co jsem měl možnost si načíst a nastudovat, ale asi fakt teď i ta síla Sparty se tímhle způsobem třeba zhmotní. A teď, kdybychom si to prošli fakt jenom v bodech, tak vlastně čím vším si ten klouček tou Spartou projde ve chvíli, kdy ho takhle naberete ten den, kdy mu je řekněme 6-7 let? Chceš slyšet ten den, anebo to, co se stane až do té kategorie U19? Chtěl bych ty kategorie, protože mě se teda moc líbí, jak jste je nazvali. Super. Tohle je jedna změn, ze změn, kterou jsme v minulé sezóně udělali a máme z ní velmi dobrý pocit. Myslím, že jsme udělali určitě krok správným směrem a i zpětná vazba z toho fotbalového prostředí je velmi pozitivní. My jsme opustili to klasické dělení přípravky žáci dorost a našli jsme svoje dělení, kterému víc věříme a u kterého vnímáme, že nám dává větší smysl z hlediska filozofie, jakou my máme z hlediska výchovy mládeže. Rozdělili jsme akademii na 4 fáze. Ta první je fanfáze. Vždycky jsme se snažili najít nějaký název, který už to jedno slovo všem tak trošku napoví, co je hlavním cílem v té dané fázi. Takže tady je to určitě vytvořit primárně lásku ke sportu a zároveň ke Spartě, protože samozřejmě chceme vychovávat Spartany a lidi, kteří se chtějí spojit s tím klubem, ať už na poli hráčském, fanouškovském, nebo třeba jako trenéři a podobně. Další fáze od 10 do 13 let je development fáze, kde už přichází zase mnohem více fotbalu a budování těch, nebo pokládání těch základů, ať už po technické, řekněme i taktické stránce. Tady je dobré zmínit, že tahleta fáze je velmi náročná na hráče, kdy vlastně během 4 let si projdou od těch úplně nejmenších hřišť až po to největší, až po to 10+1. Takže těch změn z toho hlediska prostoru a spoluhráčů, které musí vnímat, je obrovská spousta, byť se to nezdá, tak ty 4 roky jsou hrozně krátká doba, je to pro kluky hodně náročný. A zároveň těch změn fyziologických, když ti taky, do toho skočí. Taky, hodně. Určitě. Ještě o trošku víc jich je v té další fázi, v té performance fázi, kde si projdou pubertou, ukončuje se jim růst a tak dále. Přichází střední škola, přichází možná u některých první pochyby o tom, jestli ta cesta fotbalu, která je určitě trnitá a hlavně velmi náročná, je ta, kterou se chtějí vydávat, anebo jestli je zlákají nějaké jiné požitky a budou se chtít radši věnovat jim. Tahle ta fáze končí 17. rokem a ta poslední pro nás, profi fázi, je už ta vrcholná, to je ta 19, která se v podstatě rovná našemu B týmu z hlediska způsobu práce, nastavení, způsobu hry a tak dále, kde se snažíme ty hráče optimálně připravit na přechod do mužského fotbalu, který je samozřejmě jeden z milníků té výchovy té mládeže a je to jedno z nejsložitějších období, které v tom mládežnickém věku čeká. To možná doplním, tam ty nároky na ty naše mladé kluky se kategorie od kategorie se zvyšují postupně, takže ta finální profifáze, tam už ty nároky jsou opravdu hodně vysoké, ať už to je z hlediska kondičního, taktického nebo individuálního růstu každého jednoho hráče. Tady ještě jedna zásadní věc a vrátím se zase, se možná budu častěji vracet k tomu týmu. Každá ta fáze má svého manažera. Já jim moc rád říkám manažeři a velmi nerad jim říkám šéftrenéři, protože to vnímám tak, že oni nejsou zodpovědní jenom za to, jakým způsobem se hráči rozvíjí po té fotbalové stránce, ale jsou zodpovědní za spoustu jiných věcí a jsou mimochodem zodpovědní za to, jak se rozvíjí ty trenéři po své osobnostní profesní stránce.
Proto jim radši říkám manažeři a jsou to lidi, kteří jsou, nechci říct mojí pravou rukou, ale jsou v tom okruhu těch lidí, se kterými opravdu na denní bázi řešíme chod a rozvoj akademie. A ať už je to Jarda Vavříček za ty nejmenší, který v tady té kategorii má obrovskou, obrovskou spoustu zkušeností. Myslím si, že byl i tvým prvním trenérem, popravdě na Spartě. Nebyl prvním byl Pavel Čunát. Aha. Myslím, že pořád ještě ten, ten stále působí. Tak, ano. To je úplně geniální. Já jsem měl pana Vavříčka s panem Štochlem. Vlastně. Ano. To byli hned po Pavlu Čunát. Výborně. Jarda nám dává obrovskou spoustu zkušeností tady v té oblasti a samozřejmě i určitý nadhled z hlediska práce s těmi mladými hráči, protože speciálně u těch nejmenších samozřejmě trenéři, kteří tam jsou, mají vždycky vysoké ambice, je to správně, my hledáme ambiciozní lidi do klubu, ale zároveň pak potřebujeme někoho, kdo těm lidem trošičku stanovuje ty hranice, vlastně je vychovává, což Jarda plní. Aleš Vytlačil, který se stará o tu development fázi od 10 do 13 let, je zase jako velký motor z hlediska změn a chce opravdu dělat věci co nejlépe a co nejmoderněji. A co se týče té poslední fáze, když pominu tu profi, která patří Víťovi, a k té si když tak on řekne určitě sám, tak Michal Vychodil je zase nějaká, řeknu, klidná síla, která zase říká klukům jasně, už jste v 16, už jste v 17, ale trenéři pozor, furt je to mládež, ještě to není dospělý tým, a tak se k němu chovejme a dává tomu opravdu ty mantinely, které chceme. Takže tohle je nějaká základní skupina lidí, když pominu specialisty, která nám na denní bázi pomáhá řídit akademii a jsou to klíčové osoby, který bez kterých by to 100% nešlo. Pro mě je důležitý, že tam mezi těmi lidmi funguje vzájemná komunikace, že tam vlastně na té denní bázi se tam potkáváme a vzájemně komunikujeme svoje aktuální problémy nebo součinnost. Takže můžu si to představit tak, že máte nějakou poradu dohromady a bavíte se třeba o tom, jak by bylo ideální, abychom hráli v téhle kategorii a může si vlastně do toho každý nějakým způsobem promluvit. Tyhle meetingy tam probíhají vlastně kontinuálně v průběhu celé sezony. Potkáváme se tam, kde si třeba bavíme na to jednotlivý téma, kde tam je i náš metodik Tonda Plachý a ostatní kolegové trenéři, a tam se bavíme vlastně průběžně na to daný téma, který si určíme. Já jsem se hodně zamýšlel nad těmi výhodami nebo přednostmi naší akademie a musím říct, že pro mě je třeba úplně radost si číst a pročítat ty nejrůznější, řekněme, prvky komplexní výchovy, tak nějak bych to nazval, protože co se týče třeba lekcí Romana Poloma, finanční gramotnost, viděl jsem přednášky o zdravé výživě, obecně i přednášky o chování se na sociálních sítích, přednášky pro rodiče vlastně v té fázi U10 až U13, tak musím se přiznat, že tohle mi dělá třeba obrovskou radost, tak jak je pro vás vlastně důležitý to, aby se nevychovávali jenom fotbalisté? My jsme za to hodně rádi, protože být Spartanem neznamená, jak jsme říkali už v úvodu, vlastně jenom fotbal. Je to komplexnější rozvoj člověka jako osobnosti. Jsme rádi, že tam vlastně ty kluci můžou získávat nějaké návyky, vědomosti i z těch jiných sfér. Já osobně jsem moc rád, když jsem viděl třeba Romana Poloma, jak přednáší finanční gramotnost. Je to hráč, který prošel vlastně naší akademii. Já jsem ho trénoval v A týmu a mám velkou radost teď, že po skončení kariéry vlastně předává svoje zkušenosti nejenom ty hráčské, ale i ty z toho civilního života našim mladým klukům tak, aby oni se chovali tím správným způsobem a případně v životě někde nezakopli v uvozovkách. Toto vzdělávání, ať už hráčů, trenérů, případně rodičů, si myslím, že je zásadní věcí a my to vnímáme jako naši klubovou odpovědnost nevychovávat ty hráče jenom na tom hřišti, ale vychovávat je i mimo něj, protože samozřejmě víme, že je pravdou, že spousta z těch hráčů bohužel až na ten vrchol absolutní nedosáhne a nemají před sebou krásnou profesionální kariéru a všechny tyhle aspekty a další věci, které jim můžeme dát, jsou potom něco, co jim může pomáhat se uplatnit v tom životě. Tady v tom bych zmínil ještě jeden zásadní projekt, a to je DOFE, což je vlastně projekt, který probíhá v kategorii U16 a rozvíjí nějaký jiný talent, než jenom ten fotbalový. Součástí toho rozvoje, toho talentu je i dobrovolnictví. A ten projekt je v akademii už několik let. A já musím říct, že mám velkou radost z toho, jak se k tomu každá ta další kategorie staví.
a vidět potom kluky v 16, někteří na hraně 17, jak vlastně třeba jdou pomáhat na akademii kempy malým dětem, jsou tam s nima celý den, opravdu zavazují kaníčky a tak dále, je pro mě moc hezký. Já jsem rád, že i takovýhle projekt máme, který vlastně dává těm hráčům zase okusit to něco jiného, než jenom fotbal, anebo než jenom něco, kde oni vlastně dostávají strukturovaně nějakou formu vzdělávání, protože tady je to naopak, oni už z toho, co získali, zase můžou zkusit něco dávat. A je i super, že už bych mohl mluvit o větším počtu. Jsou i tací, kteří se k tomu potom rádi vrací a vrací se nám a začínají s námi působit v těch trenerských rolích, pomáhají s výchovou hráčů dalších a to vytváří takovou moc hezkou, kluci rádi říkají z kancu, kohezi celého toho klubu, takže to je projekt, který určitě stojí za zmínění. Jak se koukáte, když se bavíme o jakési všestrannosti nebo o tom, aby ty nejmladší poznali i něco jiného, než jenom ten fotbalový trávník a řekněme ten drill, tak jak koukáte na takové to jako multisportovní vytížení, protože to vlastně taky poměrně častý téma posledních, můžeme říct, let, tak co děláte pro to, aby to vlastně nebyli tím sportovním založením jenom fotbalisti? Já si myslím, že ta komplexnost nebo ta různorodost je důležitá, aby ti hráči nebyli takzvaně přejezeni jenom fotbalem jako takovým, aby ta pestrost toho sportu nebo toho zaměření byla různorodější a kluci si vyzkoušeli třeba i jiné sporty, takže i na to dbáme, aby měli ten správný směr. Ta naše vlastně hlavní ambice je motivovat rodiče primárně v tom útlém věku, aby chápali, že ta multisportovní výchova je něco, co může tomu hráči pomoct. Takže raná specializace může samozřejmě někdy vyjít, ale v mnoha případech nevyjde a speciálně v tom týmovém sportu. Uvědomujeme si, že jsme fotbalový klub a že to tím naším primárním fokusem je fotbal jako takový a není úplně prostor na to dávat hráčům opravdu tu multisportovní výchovu v její plné šíři. Proto se snažíme spíš ty rodiče motivovat a dávat jim prostor k tomu, aby měli možnost a čas zkoušet i jiné sporty. A i když se třeba v těch nižších kategoriích s těmi rodiči dohodneme, že nechodí na trénink třikrát, ale jenom dvakrát a jednou chodí na judo, na atletiku, na basket, na něco jiného, tak je tam z naší strany snaha jim to umožnit, protože vnímáme, že na konci dne to vlastně může být benefit pro obě strany. Tam si myslím, že je důležité, aby ty děti, ty mladí fotbalisti, aby se těšili na trénink, na zápas, na to, že přijdou do naší akademie. Teď mám takovou možná složitější otázku a omlouvám se za ten slovník, ale jak vlastně pracujete s tím vlivem rodičů a potažmo rodin a tam se i proto, že vlastně vy nemůžete ovlivnit strašně moc věcí, které se netýkají přímo Strahova. Myslím, že první a nejzásadnější, co jsme pro toto mohli udělat, bylo uzavření Strahova a uzavření přístupu rodičům k tréninkovým jednotkám, k zápasům a podobně. Není to uzavření takové, že ty rodiče by nemohli ty děti sledovat, jde jenom o nějakou vhodnou vzdálenost, jak jsou daleko od toho hřiště a jak moc vlastně jsou schopni svým chováním ty děti ovlivňovat. To byl někde na Strahově, já věřím, že z našich posluchačů všichni tak ví, že ten Strahov je obrovský stadion, který má krásné tribuny. A když na těch tribunách jste, tak je vlastně vidět všechno, co se tam děje. Takže to je za nás ta správná vzdálenost, kde rodiče můžou sledovat, co děti dělají, ale zároveň je neovlivňovat svým chováním, protože vždycky je ta spolupráce trojstranná, je tam hráč, trenér a rodič a oba ty dospělí to dítě nějakým způsobem ovlivňují. Na osobních schůzkách se snažíme toto rodičům vysvětlovat i jim, proč hráče vychováváme tak a tak, a tak, aby jsme na něj působili stejně. Na druhou stranu samozřejmě ruku do ohně za to dát nemůžeme a proto nějaká správná vzdálenost, proto, aby to ten hráč v rámci tréninku i zápasu vnímal primárně trenéra, je jedním z těch základních prvků, aby jsme vlastně zajistili, že ten tréninkový proces je opravdu zaměřen na to dítě. Ale určitě vnímáme to, že ta komunikace mezi rodičem dítěte a
náma jako Spartou, ať už trenéry nebo manažery těch kategorií, je důležitá, aby tam průběžně fungovala, tak aby rodič dostával průběžně informace o tom, jak si to jeho dítě, ten jeho syn vede, a naopak my, aby jsme slyšeli případně nějaké připomínky směrem od rodičů. A když budu cílit ještě na to vzdělávání rodičů nebo přednášení rodičům, tak vlastně co všechno s nimi tímhle směrem probíráte? Pochopil jsem, že to je v té kategorii 10 až 13. Já bych řekl, že to určité vzdělávání, respektive pohovory s rodiči, samozřejmě probíhají úplně od první chvíle, kdy se ten hráč stane součástí Spartanské akademie. A přednášky o výživě jsou samozřejmě zaměřeny na nějakou velmi specifickou oblast, co se týče chování těch rodičů a určitým způsobem ovlivňování výchovy. Na to máme od tohohle toho roku, od této sezony, vlastně úsek psychologie, sportovní psychologie, kde dvě naše psycholožky mají přednášky s rodiči a snaží se jim vysvětlovat ty nejzákladnější věci, jak přistupovat a naopak, jak nepřistupovat k tomu hráči, protože jejich chování samozřejmě může mít, nebo má určitě velký dopad na to, jak se ten hráč chová. Na druhou stranu samozřejmě i my, jako prostředí trenérské, se s tím učíme pracovat a stále se vyvíjíme a stále se snažíme hledat cesty, jak s těmi hráči, jak udržet adekvátní náročnost, ale zároveň jak vytvořit prostředí, ve kterém se ten hráč cítí bezpečně a je ochoten vlastně, když to řeknu, jít z kůží na trh, zkoušet všechno, co ho napadne, ať už v tréninkovém procesu, v zápase a tak dále. A chápe, že je to nějaký proces a když se něco nepodaří, tak trenér tam je od toho, ne aby mu vynadal, že se něco nepodařilo, ale aby mu pomohl a našel cestu tak, aby se to dařilo. Tak, aby ten kluk měl příště radost a chuť přijít znovu na trénink, na zápas a do naší akademie. Já bych se chtěl přemostit k herní koncepci, protože to je něco, co vlastně udává to, jak budeme vypadat, jak se budeme prezentovat. A samozřejmě asi tím velkým tématem v rámci mládežnického fotbalu tak je, že ty chceš vyhrávat, ale dlouhou dobu je určitě důležitější to, jakým způsobem to bude. Mm-hmm. Jasně, vlastně to všechno patří do toho genu Sparta. Součástí tohoto je vlastně touha vítězit, vyhrávat na každém tréninku, vyhrávat v zápase, ale nesmíme zapomínat na ten individuální růst každého jednoho hráče, takže tam se snažíme to skloubit tak, aby ty kluci vlastně šli touhle cestou, aby se snažili respektovat vzájemně jeden druhýho, aby tam vždycky byl cítit ten týmový duch, i když samozřejmě každý z těch kluků bojuje o svoji kariéru, o svoji budoucnost, ale nikdy by to nemělo být vlastně na úkor toho, že ten tým půjde do pozadí. Zároveň samozřejmě zase je to téma, o kterém se bavíme častěji a častěji v akademii. Výsledek je součástí sportu a myslím si, že bychom šli proti nějaké jeho absolutní podstatě, kdybychom říkali, že ne. Jak se říká, kdo chce zapalovat, musí hořet. A aby ty hráči měli chuť vítězit, musí mít samozřejmě i ten trenér. Tam ta data vlastně kopírují to, co má nastavené A tým, potažmo B tým, takže se to se přenáší pak i směrem dolů do akademie, ať už to je U19, U17 nebo níž. Takže ty kluci tam vlastně už, nebo trenéři pracují s daty, který vlastně má i A tým. A určitě nás nevnímám tak, že když jedeme ven, tak hledáme ty kuchařky, které bychom přivezli a začali podle nich tady vařit. Spíš my tu svoji máme, víme, jaká je, známe ji, umíme podle ní pracovat, ale zároveň taky víme, že někde si občas můžeme přivést něco zajímavého, čím ji prostě obohatíme. A na druhou stranu zase jsou akademie ze zahraničí, které třeba mají zájem navnímat, jak to děláme tady ve Spartě. Taková ta myšlenka Sparta tečka. Jsme prostě na Strahově všichni spolu, jsme jedna Sparta a tak pracujeme. A musím říct, že když tady byli třeba kolegové z PSV Eindhoven, tak z tohohle byli absolutně nadšení a říkali, že to je něco, co za celou svou kariéru neviděli, aby byl klub takhle provázán, jako se v posledních letech daří nám. Není to tak, že český fotbal je v hluboký krizi, já to tak nevidím. Tady si myslím, že to krásně demonstruje velmi dobrý výsledek naší reprezentace U17 na Euro tenhle rok, kdy bych řekl, že nakonec ta naše cesta skončila spíše takovou dílem menšího fotbalového štěstí, než tím, že by ten tým neměl dostatečnou kvalitu. We'll be right back.